Ne, Žaneta, zapoj mi tam ten kabel, ať můžu repovat. Ne, ten druhý kabel, tímhle řežu děti. Ne, to je špageta, ty dilino, kabel ti povídám, ne? Ne, teď poslouchej dobře, ty mlíková čokoládo z Chomutova. No ty, Pavel, ty, co jsi mě podělal s autem. To je u tebe hašlerka, more, ty. Já ti dám vítr,nici, ty, mrkese, mrkvičko, mrkve zmrkvená, poslouchej dobře. Jo? Hele, poslouchej, jedu. Teď, připrav se, pozor. Všechno jde skvěle, nemá to chybu. Počasí je koupací a lesy plných hřibů. Zvířecích pudů a žaludů z dubů. Auto slušně jede, už to má grády. Pavel nezná bližňou, sere na kamarády. Cikán je dobrý člověk, na věky kámoš. Cikán všechno unese, tak mu káčo nalož. Ne, more, co to tady kecám, pičáre, ne Milan. Všechno je v píči, něco se mi vysralo na mým Moskviči. Nevím, kde to chrčí, nevím, co to srčí. Počkej mi na chvilku, stará na mě křičí. Co je, more? Ne, tichu starý, kam zdal oči? Nevidíš tu díru, jak moje minča tu na chladiči? Ne, more, já jsem chytrá jako vidra. Ty tomu nerozumíš, ty to ani počítat neumíš. Počítej naše děti. 1, 2, 4, 9, 8, hele, 8 jich je. Hele, jdi domů a neruš, jedu dál.